Dobré ráno. Vítám vás u dalšího vlogu. Já jsem říct vlogmesového, ale tohle to se jako ukáže na kanále až vlastně po tom, co vlogmes oficiálně skončí, takže prostě u dalšího vlogu. A dneska je pátek, je 23. A na mě něco vlezlo, takže se snažím likvidovat prvotní příznaky, abych to zlikvidovala úplně celý. A víte, jak jsem vám včera říkala, že jsem si schválně vybrala knížku, u který prostě nebudu chtít být rušená, protože budu mít dneska ještě jako půl den tady sama doma v bytě? No tak nebudu! Támhle je ten člověk. Oni mu řekli, že nemá do práce dneska chodit. Takže do práce nešel. Takže jsme tady oba. Takže jsem si vybrala úplně špatnou knížku. Ale nevadí, já to zvládnu. Každopádně dneska teda budu pokračovat se čtením Domů na samotě. A uvidíme, jak to půjde. No, jako včera jsem zjistila, že jsem přečetla trapných nějakých jako 80 stránek z tamtý knížky a 50 z týdle. Takže jako 130 stránek za celý den, kdy jsem prostě jako nebyla v práci, je prostě pro mě úplně, cože, trapný. Takže to zkusíme dneska jako mnohonásobně překonat samozřejmě. Ale samozřejmě dneska mám ještě taky plány, že jo, dělat nějaký to cukrový a tak, takže to nebude zase tak jednoduchý. A upřímně nevím, jestli se mi bude chtít dneska dělat ty rohlíčky, jakože vosí hníze musím, to rozhodně. Ale rohlíčky bych klidně mohla udělat až někdy příští týden, až třeba se ta nemoc nějak přežene. Což je další věc, která mě štve, že jsem prostě doteďka byla v pohodě. Odolávala jsem každému bacilu, co na mě prostě lidi prskli. A jakože jich bylo, protože prostě v MHDčku každý člověk prostě kašle nebo prská nebo něco dělá. V práci dobrá půlka prostě celého open spaceu je nějakým způsobem nemocná. Tom byl poslední dobou nějaký nemocný. A já jsem furt držela, že jo. Furt prostě jsem říká, jo, to vydržím do těch Vánoc, to prostě bude dobrý. No a prostě 23. se probudím a kašlu a trošku smrkám a prostě úplně je mi jasný, kam tohle to povede, že jo? Protože jsem to viděla u všech těch ostatních lidí, takže budu doufat, že to jako během dneška zítřka zlikviduju, což si nemyslím, protože 25. máme jet k mamce a máme se tam potkat se sestrou, která má prostě jednoletý dítě, že jo? A úplně nechcete takovýhle lidi dávat do místnosti s jednoletým dítětem, pokud to není naprosto nezbytně nutný, což není, ale zároveň prostě jako takhle je to domluvený a prostě takovýhle jsou letos Vánoce, takže když tam nepojedem, tak za prvý děti nedostanou dárky, nejspíš až někdy do ledna, protože jako k sestře jinak nepojedu touhle dobou. A hlavně jako se neuvidím s mamkou, že jo, což by byly doslova první Vánoce v celým mým životě, kdy jsem se aspoň během svátků neviděla s mamkou. Toho zběsilého klikání si nevšimejte. To je zase tamhle ten rušitel, narušitel tady vánoční atmosféry, který tam prostě likviduje nějaký mimozemštěny nebo co tam dělá. Nemůžeš hrát něco poklidného. Stavění vesniček nebo tak něco. Nějaký armádní základny, nebo co to tam staví. To není vánoční. I když teda já čtu o tom, jak někdo někoho zavraždil, to taky není úplně vánoční. Ale nevadí. Já si začínám říkat, že jsme nějaký strašně krvežízní, víte jo. Ty tamhle vraždíš, já čtu o tom, jak lidi vraždějí. Ty jo. Asi si večer budeme muset pustit nějakou pohádku, aby jsme to napravili. Abychom se uklidili, jo. No, něco vánočního. To mám Anděla Páně připravenýho na letošek. Jedničku a dvojku. Já si nejsem jistá, jestli jsem tu dvojku vůbec někdy viděla. Tylko já vím, že existuje, já nevím, jestli jsem ji někdy viděla. Plus, chci letos, rozhodně chci letos vidět Krkonoš a Lyžníci. Protože prostě to je film, který jsem neviděla tak možná jako 20 let prostě. To je fakt něco, co vím, že jsme měli na kazetách. Že jsem si to pouštěla doma na videu prostě. Ale v televizi to úplně teď už jako nedávají, že jo? Na televizi stejně nemám, takže i kdyby dávali, tak by to bylo k ničemu.
ale prostě mě nějak úplně jako zapad, že jsem zapomněla, že to existuje. A loni jsem si na to vzpomněla, ale loni jsme měli potom ještě jiný pohádky, na který jsme koukali a tohle to jsme tak nějak už nestihli. Takže jsem si to nechala na letošek. A letos prostě bude Krakonoš a lyžníci. Prostě jo. Věřte tomu. No, jinak teda myslím si, že nějaký special vánoční úklid asi úplně hrotit nebudeme. Protože proč? Jako mě mamka vždycky strašila, že když nebudeme mít doma uklizeno, tak nepřijde Ježíšek, protože do špinavých domů nechodí. Ale já si myslím, že mi lhala. Jako nejsem si 100% jistá, jo, ale myslím, že to byl normálně kec. Já se jí budu se někdy zeptat. Když teďko jako po těch letech začaly vycházet najevo všechny ty lži, co mi prostě řekla během let. Jako třeba, že nejsem dysgrafik. To je odkaz na jiný vlog. Jestli sledujete všechny vlogy, tak víte, o čem mluvím. Každopádně jako, že by se mi nějak chtělo ještě tady teď lítat s hadrem, to se mi teda fakt nechce. Myslím, že tamhle tomu pánovi taky ne, ten je rád, že má volnost práce a nemusí se smejkat někde prostě po jeho českých silnicích. Takže si myslím, že to dáme spíš tak jako víc na pohodu. On stejně bude chudák muset vařit, takže nemůžeme po něm chtít ještě, aby uklízel, že jo. Takže tak. A jinak dneska není v plánu vlastně vůbec nic, kromě toho, že teda udělám nějaký to cukrový ještě. A pak je v plánu prostě se, jak jsi to říkal, že mám někam zalézt a léčit se nebo něco takového? Tak to je v plánu. Budu zalezlá a budu se léčit. Tom, vzhledem k tomu, že pořád ještě jako trošku smrká, tak ten bude taky zalezlý, taky se bude léčit. Budem takový lazaretí domov dneska. A kočky nám snad k tomu budou nějakým způsobem jako pomáhat. I když teď momentálně nemám ani jednu kočku, což je divný. Včera touhle dobou jsem tady měla prostě nalezlý všechny čtyři, ale dneska je tady narušitel, tak prostě nepřijdou, že jo? Budou se radši válet všude možně po bytě. A nebo možná, což je taky jako rozhodně jedna z možností, je jim tady horko. Protože mně je tady horko. Ale oni, když je jim horko, tak se hrnou na zem a vyrovnají si to, že jo? A já si myslím, že mě je možná horko trošku z té nemoci spíš, než že by tady jako bylo horko. Jak je ti? Máš tepláky? Dobře, to má tepláky, což znamená, že je tady strašná kosa. A tričko samozřejmě, protože mikinu by si nevzala ani jako... To by tady fakt muselo být 17 stupňů. Ale když už má tom tepláky, tak to znamená, že tady horko fakt není. Takže to bude ta choroba, jupí. Ale já nemám pocit, že mám teplotu, jako... Nevím, uvidíme. Každopádně, já teďkon teda půjdu číst, vzala jsem si drogy, mám tady udělaný čaj s medem ještě zbytek, mám tady vodu, mám tady telefon, už mám na dohled aspoň jednu kočku, takže snad někdo přijde. A to je prostě plán aktuálně na dopoledne. Plus teda vlastně ještě musím dneska natočit poslední video na Vlogmas, jakože 24. To jsem ještě neudělala, včera jsem to neměla nakonec čas. No, tak vidíte, máme plán, budem natáčet, budem dělat cukroví, budem se léčit. Pecka. Dobré odpoledne, jsou 16:00. A já se pomalu, ale jistě chystám jít konečně dělat ty vosí hnízda, protože by bylo fajn, kdyby byly hotový dřív než o půlnoci dneska. A každopádně dneska vlastně během dopoledne jsem se snažila číst. Narušitel mi to velice úspěšně jako kazil. Cože? Protože on vyklízel skřínku, což je něco, co jsem po něm chtěla, takže jako se nerozčuluju. Ale nacházel tam spousty různých jako osobních věcí a různých jako vzpomínek a tak podobně, takže mi ovšem musel něco povídat. Což pro čtení není úplně ideální situace, ale nevadí. Každopádně do téhle chvíle jsem se zatím pročetla na stranu
152, takže jsem za dnešek přečetla 100 stránek. Což není moc, ale to ještě duženem. Takže vlastně dopoledne jsem četla a potom teda jsem udělala oběd, palačinky, velice slavnostní, zatímco Tom teda tady něco jako ještě uklízel a tak. Takže někdy ve 2 hodiny snad jsme jako doobědvali. A od té doby jsem teďkon zase seděla, chvíli jsem byla na mobilu a pak jsem zase četla. Momentálně mám v sobě jako druhý prášek. Nepřijde mi, že by nějak pomáhal. Ale nevadí. Jako mě je v podstatě fajn až na to, že kašlu každou chvíli. Teď zrovna je to nějaký lepší. Já jsem si teda před chvílí vycucala pastilku, takže je to o něco lepší na chvíli, ale jinak prostě já sedím u té knížky a každých pár minut, půl minut si prostě musím pořád jako odkašlávat. Je to neskutečně otravný. Co vymýšlíš, Dino? My tady teď máme v kuchyni vyndanou tu skříňku, kterou chceme teda vyhodit. A ona jako je, že jo, má nějaký povrch, potom má takový otevřený šuplík, potom má normálně vytahovací šuplík a potom má zavírací dvířka. A ten otevřený šuplík, kdy prostě jako se tam dá vlézt dovnitř, ty kočky neskutečně fascinuje. Elvíra už tam ležela. Dino už tam 2x zkusil vlézt, ale vždycky, když vidí, že to je asi uzavřený prostor, tak se mu to přestane líbit a zase z toho vycouvá. Ale nevadí. No, takže dům na samotě. Dům na samotě je zatím dobrý. Není tak dobrý jako Kroky vraha. To mě, myslím si, bavilo o něco víc. Ale jako, jestli se tam něco nepokazí, tak to bude čtyřhvězdičková knížka, tak jako tak. Zatím jsme se toho nedozvěděli o moc víc. Postupně policisté vyslýchají jednotliví lidi, což jsou většinou obyvatelé právě tý smrčiny, kde teda se stala ta vražda. Takže zjišťujou prostě mezilidský vztahy, problémy, křivdy z minulosti a tak podobně. A my spolu s nima teda zjišťujeme, jak si tam ty lidi žili a kdo koho zná a kdo na koho co ví a tak podobně. Jako je to zábavný, já mám ráda tyhle ty dramata prostě v malých skupinkách lidí. Takže jako je to fajn. Ale jak říkám, Kroky vraha byly o něco maličko lepší, no. Uvidíme, jak se to vyvine. No, takže tak, já teďkon teda si pomalu připravím těsto a náplň a půjdu do toho. Budu u toho teda poslouchat audioknížku, kterou mám ještě rozposlouchanou z práce, protože já doma obvykle audioknížky moc jako neposlouchám, protože nemám moc při čem. Ale říkám si, že když tu audio nechám rozposlouchanou prostě skoro 2 týdny, tak z ní nebudu vědět už vůbec nic, takže by bylo fajn jí takhle při různých činnostech ještě doposlouchat. Při palačinkách jsem zvládla docela kus a myslím si, že mi zbývá asi 2,5 hodiny, což jako nechci si fandit, ale myslím si, že to by mohlo být tak akorát na ty vosí hnízda. Takže to tak nějak jako počítám, že to přitom třeba doposlouchám. Jinak jsem teda hledala, jestli vůbec najdu náš ten tvořítko na vosí hnízda, protože já mám jako jedno, který je tohle tradiční, že jo, a je hrozný. Protože z toho to nikdy nedostanete, můžete to moučit, jak chcete, prostě to z toho nedostanete. A pak jsem si loni, vidíte, pak jsem si loni koupila tuhle věc, která je úplně geniální, protože to máte prostě normálně otvírací. Jo. A takže tam prostě to držíte zavřený, nacpete tam těsto, potom máte tuhle část, kterou jako vytvarujete ten důlek, že jo. Narvete to tam, uděláte všechno, co potřebujete a pak to prostě otevřete a ono to vypadne a je to hotový, že jo. Prostě bez bolavých rukou, protože tady ta věc mě vždycky strašně rozčilovala tím, že abych z toho to vosí hnízdo dostala, tak jsem prostě to musela jako držet, že jo, a bouchat rukou o většinou prchínko, abych prostě to z toho vyklepala.
a každý hnízdo vyžadovalo jako mnoho bouchnutí, než laskavě vypadlo. A prostě já jsem pak měla vždycky omlácený celý takhle ten hřbet ruky. Je tohle hřbet, tohle není hřbet, tohle je hřbet. Prostě ten, tu hranu. Protože samozřejmě nemůžete třískat přímo s tímhle s tím, protože to rozlámete, protože to je plast, takže musíte prostě jako třískat vlastní rukou a bylo to neskutečně prostě otravný a bolestivý a tahle věc je geniální, proč na to někdo nepřišel dřív. Jako. Takže tak. Takový je momentální plán. Udělala jsem si další čaj s medem, tentokrát jsem si do něj dala i citron, abych měla jako ještě nějaký další vitamíny navíc, že jo. Tak doufám, že mi to ten kašel trošičku zase sklidní, protože mě to nebaví. A ty plíce bolejí, když kašlu, což by asi taky jako se úplně dít nemělo, takže jsem radši, když nekašlu, je to fakt jako mnohem příjemnější. Takže tak, přemýšlím, jestli se vám ještě něco chtěla povědět, ale teď asi ne. Já si s vámi popovídám zase večer. Jo, ještě budu pořád dneska točit to poslední video, protože to jsem taky ještě neudělala. Ale říkám si, že na to je čas, protože to bude jenom pár minut a pak jako zeditovaný to bude taky jenom pár minut, protože jenom useknu zase začátek konec. Takže na to zatím úplně jako nechvátám a tak trošku jako čekám, jak se vyvine moje situace, jestli si... Jako já to natočit musím, i kdybych se na to necítila, ale jestli se na to třeba později nebudu cítit jako trošku víc, protože teď úplně... by se mi asi nechtělo juchat jako jej, jsou Vánoce, protože jako jo, jo, jsou Vánoce, ale nejsou úplně tak ideální, jak jsem si ještě před 2 dny představovala. No, nebudeme to dramatizovat. Mně v podstatě nic není, jo. Já si jako nechci stěžovat, protože vím, že jsou lidi, kteří prostě mají fakt vyloženě jako horečky a tak. A mně zatím se tohle jako vyhlo, takže mám v podstatě jenom ten kašel, což je vlastně jako úplně v pohodě, že jo. Jako kašlat můžete i normálně za běžného života, nijak vás to jako neomezuje. Není to jako třeba rýma, kdy musíte vždycky všechno zastavit, vzít si kapesník, vysmrkat se. Jo, prostě kašlat si můžete jen tak jako během činností. Je fakt, že bych jako asi se mohla snažit nekašlat na ty vosí hnízda, až je budu dělat, ale to už je takový, jako že prostě kam nasměrujete ten obličej, že jo. No. Takže říkám, není to tak hrozný, ale i tak jsem otrávená z toho, že prostě jsem to nemohla ještě aspoň těch pár dní, aspoň přes ty svátky, prostě vydržet a lehnout až potom, abych byla potom vyležela zase do práce. Madam, Elvíra byla na balkoně a teď si usmyslela, že chce zpátky dovnitř, protože už to tam asi dostatečně zkontrolovala. Na koho si prosím tě brousíš drápy? Koho jsi tam viděla, no? Keliško. Co jsi zase vyšmírovala? Ona je hrozná Kelišová. Ona prostě by nejradši seděla úplně jako na kraji, kde je vidět na balkon, teda na balkon. Na ten balkon pod náma, ale hlavně na parkoviště. A prostě když tam jako zrovna někdo přijede a něco prostě tam třeba dělá kolem toho auta, tak to ona je úplně u vytržení. Ona prostě tam sedí úplně našponovaná. Wow! Magor. Na. Tamhleta. No nic, takže já půjdu na ty vosí hnízda, ať to udělám ještě v nějakým jako normálním čase. A s vámi se uvidím zase večer. Dobrý večer. Je něco po 9, ale dneska je štědrý den. Já jsem totiž včera ten vlog úplně jako neukončila, protože jsem tady seděla v křesle, četla jsem. A pak na mě přišla taková únava, že jsem prostě akorát došla padnout do postele a byla jsem mrtvá až do rána. A říkala jsem si celý den, že bych jako mohla dotočit nějaký závěr k tomu čtení Domu na samotě. Ale vzhledem k tomu, že jsem to stejně dočítala až dneska dopoledne, tak vlastně vám až teď můžu říct úplně všechno. A protože jsme zrovna dokoukali pohádku a teď bude volná zábava, tak jsem si tady sedla do křesla už s novou rozečtenou knížkou. Říkala jsem si, že bych vám mohla teda dokončit ten včerejšek, protože vlastně dneska jsem nechtěla vůbec vlogovat, což jsem dodržela, ale zase jako nemůžeme mít resty, že jo. Takže dočetla jsem teda během dneška Dům na samotě a jako dostalo to 4 hvězdičky, ne plných 5, jako obvykle Klevisová dostává, ale jako bavilo mě to hodně.
Já jsem pořád tak nějak čekala, kdy se to zaměří na jeden ten příběh, na jednu tu rodinu. Ale ono to celou dobu bylo o celý té vesnici, což jako není na škodu, jenomže z těch předchozích dílů, který jsem četla, se to většinou jako zaměřuje spíš na jako jedna postava je tam jakoby hlavní, i když je tam samozřejmě mnoho vedlejších, o který tam taky jde. Ale tady mi to přišlo, že to bylo hodně vyrovnaný o všech. Že jsme si jako úplně nevybrali jednoho, na koho se zaměřit. Každopádně, bylo to dobrý. Nevím, jestli se dalo úplně jako odhadnout, kdo je vrah. Ono tady v té knižce zrovna jako byly dva vrahové, takže to bylo ještě o to složitější. Ale nevím, no, já jsem to neodhadla. Tak asi takhle vám to řeknu. Ale zase já se obvykle nesnažím nějak extra jako odhalovat, jak knížka dopadne nebo tak, protože mi přijde, že se pak připravím o to překvapení. Takže pokud to není úplně absolutně jako zjevný, abyste fakt jako prostě vás to bylo do očí, tak prostě se nad tím nějak nezamýšlím a nezabývám se tím. Takže tak, jinak teda, kdyby vás zajímal můj zdravotní stav, tak je mi zase ještě o něco hůř. Dneska se ten kašel ještě trošku zhoršil a zároveň se mi zvýšila teplota. Naštěstí ne na nějakou jako hroznou horečku. Měla jsem jenom 37 pokaždý, když jsem se měřila. Ale stejně prostě odpoledne jsem se musela jít lehnout, protože jsem fakt prostě měla zase úplně zimnici. Nemohla jsem se zahřát, říkala jsem, tyjo. Takže takhle prostě, jo, v mý ultra mega teplý mikině, tričku, teplých teplákách, teplých ponožkách jsem byla ještě pod mojí dvojitou dekou a stejně jsem mrzla. Dokud jsem neusnula. A když jsem se probudila, tak už mi zase bylo jako něco líp, takže spánek léčí, kdybyste to netušili. No, a to byl teda včerejšek a kousek dneška, kdy jsem teda dočítala knížku. Jinak jsem rozčetla Northern Lights od Philipa Pullmana, což je první díl ze série His Dark Materials, což se u nás, myslím, jmenuje Zlatý kompas z nějakého důvodu. A já tu knížku mám půjčenou od Luboše. A uvidím, jak se mi to bude líbit, protože on mi rovnou jako přines všechny tři najednou. Ale zatím nevím, že jo. Takže jsem úplně na začátku, dneska jsem přečetla celých 26 stránek z téhle knížky. Za prvý, protože anglicky, za druhý, protože mi prostě fakt jako nebylo úplně nejlíp. A už se mi soustředilo během dneška. A za třetí, protože jsme samozřejmě jako koukali na pohádky a nebyl úplně čas jenom číst, že jo. To zase jako o to je zejtřek. Což mě přivádí ke změně plánu, že vlastně zítra nakonec budu vlogovat, protože nepojedeme k rodině, protože vzhledem k tomu, že jsem čerstvě nemocná, tím pádem pravděpodobně nakažlivá, tak jsme se domluvili, že není úplně nejlepší, abych se tam jela potkat se svojí sestrou a jejíma malejma dětma, že jo. Takže my pojedeme jiný den, sestra tam pojede toho 25. a prostě se tak nějak jako vyhneme, no. Což je škoda, protože by bylo fajn se takhle sejít všichni pohromadě. Ale co se dá dělat, no. Hold. Špatný načasování. Takže tak, přemýšlím, jestli jsem ještě něco chtěla jako za včerejšek povědět. Ale já upřímně už ani nevím, co jsem vám povídala. Takže dělo se včera odpoledne něco zajímavého? Asi ani ne. Ještě chystání na Vánoce. Udělala jsem ty vosí hnízda. Ty jsou momentálně na balkoně, protože máme tak narvanou ledničku jídlem, že už prostě to nemáme kam dát. A nemáme to jak sníst. A nemáme to jak sníst, no. To je ten druhý problém. Vždycky jako uděláme prostě jídla, jak kdyby jsme slavili Vánoce s celou rozšířenou rodinou. A pak teprve si uvědomíme, že jsme na to vlastně jenom my dva. Protože kočky úplně jako salát ani vosí hnízda nedostanou, takže. No, jako my to zvládneme, jo, jenom pak zase nebudu chtít salát ani cukrový prostě vidět dalšího půl roku. To tak nějak, jako bych to viděla. Rok? Rok, ne. To zase jako v létě mě popadne chuť na salát. Vosí hnízda jako klidně, protože to je hrozný piplání. Zatímco salát je úplně hned, že jo. Ten prostě buch a je to. Obzvlášť, že člověk používá starý lomanou zeleninu. Že ano. Ne. To se u nás totiž nesmí. Já jsem prostě od rodičů zvyklá,
že si koupila ta hotová sterilovaná zelenina do salátu, ta se tam prskla, plus se teda přikrájily ještě nějaký extra okurky a pak už jenom vajíčko a brambory, že jo. A teda jako všechny ty matlací věci. Tady ten člověk trvá na tom, že si uvaří vlastní mrkev, že si prostě přitáhne vlastní hrášek, že si nakrájí úplně nadrobno vlastní okurky a cibule a všechno. A pak se prostě diví, že mu ten jeden salát trvá 2 hodiny. Kdyby prostě tam hodil sterilovanou zeleninu, tak jako to bude mít mnohem jednodušší. A já jsem na to zvykla, takže mě by to chutnalo rozhodně. Když on je prostě naučený, že se to má všechno dělat poctivě, nebo já nevím, ty jo. Takže schválně, napište mi do komentářů, používáte hotovou sterilovanou zeleninu do salátu? A nebo si taky poctivě vaříte a krájíte všechno vlastní? Ideálně třeba ještě jako vypěstovaný na vlastní zahrádce, že jo, ale to teda nám naštěstí nehrozí, vzhledem k tomu, že bydlíme v bytě. No, a to už je asi opravdu všechno, co bych vám tak jako mohla dneska povědět. Mimochodem teď mi taky není úplně nejlíp, jo, jakože fakt přemýšlím, jestli je blbý jít lehnout ve 9:45 a spát prostě do rána. Uvažuju, že to možná není úplně blbý. Ale zase jako přečetla jsem dneska jenom 26 stránek z týhle jako jo, nějakých 82. jo, jsem dočítala, ale jenom 26 týdle, to já jako nic nevím, tam se ještě nic nestalo, ještě ani nejsem na konci jako kapitoly, že jo, protože jsem musela přestat kvůli něčemu uprostřed ničeho. To je jako, to je hrozný, to nemůže takhle fungovat. Uvidíme. Já jako to asi ještě zkusím a pokud se mi nad tím začnou zavírat oči, jakože asi začnou, tak si prostě půjdu lehnout. Protože jinak jako já jsem se připravila, jo, takže už mám odcvičeno, už mám hotový záchody. Takže fakt jako můžu jít a prostě padnout, když budu chtít. Ale zase mi přijde jako, že jsem si z toho dne moc neužila, když jako bych prostě v 9 vstávala a v 9 šla spát. Že to je takový jako blbý, není? Jako rozhodně nepůjdeme nikam ven. Když jsem byla malá, tak jsme chodili třeba jako na půlnoční do kostela, že jo, a tak. Ale to tady fakt nehrozí. Za první nevím, kde je nejbližší kostel, který dělá půlnoční. Asi bychom tam museli jíst měckou, co potom jako ztrácí to kouzlo, že jo. A vzhledem k tomu, že tam ani není sníh, tak prostě nějaká takováhle jako večerní procházka by byla dost voničem. Takže tak. Takže my už se teď budeme jenom válet, flákat, půjdeme spát. A zítra uděláme přesně to samý znova. To zní jako dobrý plán. Tak jo, takže dobrou noc.